už by to snad i mohlo jít. Teď už by to snad i mohlo jít. Když se posunu tady, abych mohl ukazovat pěkně tady, co tu je, vlastně ještě není, tak by to snad mohlo vyjít. Takže mé kreslicí schopnosti jsou úplně na nule, takže to bude složitý. A můžeme si nakreslit úhelník. Tak, úhelník. Klidně potom i čtverec. Úhelníku, že? V tom čtverci asi by se mohlo hodit. Jaký ten kruh? No, vidíte, jak to nejde. Vlastně tady též může být kruh. Tam zase čtverec, že? A celé to plotky zajedené, takže to je úplně o ničem. Ale co si myslím, že asi bude největší obtíží, bude zvuk. Prozatím to bude zvuk. Takže když budu natáčet, tak bych měl asi u toho mluvit více na hlas. Takže to musíme všechno vyzkoušet, zda to prostě je až moc, nebo příliš málo ještě. Že jo? Takže čím se vlastně chci zabývat? Chci se zabývat online vyučováním astrologie. Tudíž prvně, co je třeba si probrat, jsou významy planet. Takže planety. Jako druhý bod, který se budeme učit, budou znamení. Třetím bodem budou domy. A čtvrtý bod budou aspekty. Tak, planety, znamení, domy, aspekty. Proč? Takhle. Jednoduše čistě proto, protože daná znamení mají planety jako svoje vládce. Dejme tomu Beran a vládce planetu Mars. Proto je mnohem podstatnější pro mě prvně vyučovat planety, než prvně vyučovat znamení. Protože když se budeme učit znamení, tak bychom stejně potom odkazovali na planety. Ale když se budeme učit znamení, tak už budeme znát ty planety a budeme vědět, proč ta daná znamení jsou takovým archetypem, jakým jsou. Když známe planety a známe i znamení, tak další věci, kterou budeme potřebovat znát, jsou domy. Což je vlastně umístění daných planet ve znamení. V praxi to vypadá takto. A planeta Merkur je ve znamení Býka ve 4. domě. V aspektu třeba na Slunce. Tím pádem proto vyučuju ten postup. A teď se podívám na to video, jak vypadá nebo nevypadá. Děkuji.